Pamětné očítání do tisíce, očítání od celých desítek a stovek. Takže opět něco, co vypadá těžce, ale kdo dával v první a ve druhé třídě pozor, tak to zvládne. 10 bez čtyř rovná se 6. 10 desítek je stovka bez čtyřech desítek. 100 bez 40 je rovná se 60. No a 10 stovek je tisícovka. Minus 400, 400, 1000 bez 400 rovná se 600. Tohle to budeme postupně kombinovat, ale ještě si trošku něco připomeneme. Na jednoduchém příkladu 10 minus 5. Já kdybych chtěl z téhle deseti koruny vzít těch 5 jednotek, tak se mi to prostě nepovede. Já si musím tu deseti korunu rozložit na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jednokorun. A zas z toho už těch 5 vezmu a zůstane mi 5. 10 bez pětí rovná se 5. Podobně to je 70 bez pětí. Tady 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Podařilo by se mi tady z toho vzít pět jednotek, no nepodařilo. Já si musím jednu desítku rozložit na jednotky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a 1, 2, 3, 4, 5. Škrtnout, co mi zbylo? 10, 20, 30, 40, 50, 60. 6 celých desítek a ještě těch 5. Takže 70 bez 5 rovná se, šed, 70 bez pěti rovná se 65. No a například 900 bez 5, tak to bychom udělali podobně, že bychom měli jednu stovku, druhou stovku, Třetí stovku, čtvrtou stovku, pátou stovku, šestou stovku, sedmou stovku, osmou stovku, jej dáte, se mi sem nevejde, tak ji dám ještě sem, devátou stovku. Nevem z toho pět. Musím rozdělit jednu stovku na desetí koruny. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. 6, 7, 8, 9, 10. Zase z toho ne, nevezmu 5 jednotek. Takže tu poslední musím rozdělit, tu desítku na jednotky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A teprve teď mohu.

Tisíc minus pět, tak už to kreslit nebudu, takže rozbiju stovku, zůstane mi tam 900, ještě rozbiju dál, zůstane mi tam 995. Tak, to bychom měli bez jednotek, no a jdeme počítat bez desítek. 200 minus 20. Takže to máme. Dvě, dvě stovky jednu rozměním na 10 koruny vezmu dvě desetí koruny zůstaneme jedna stovka a osm desetí korun podobně by to bylo tisíc minus dvacet čili devětset osmdesát zapleteme do toho trošku jednotky 200 mínus 23 rovná se, no a tady už bych to pomaličku viděl, na to, že to začneme rozkládat na desítky a jednotky. Takže 200 minus 20, minus 3, takže 200 minus 20 je 180 a minus 3 rozbijeme desítku 177. Zkusíme to samé od tisícovky, tisíc minus 23, takže tisíc minus 20 minus 3, tisíc minus 20, 980 minus 3, 977. Tak a teďka přidáme ještě mé umenšitele stovky, a bude to ještě trochu těžší. 600 minus 230. Takže tady si to rozdělím na stovky a desítky a postupně odečtu 600 minus 200 minus 30. 600 minus 200, 400 minus 30 rozbíjí čtvrtou desítku. Zbudou mě 3 rozbí čtvrtou stovku, omlouvám se, tři stovky a tam text bude 70. Tak a přidáme 600 minus 234, takže tady to rozdělím podobně, ale rozdělím to ještě na jednotky, tohle je 400, tohle jsme vypočítali, že je 370, bez 4, 300 zase rozbíjí tu desítku, 66. Podíváme se ještě na příklad, který počítá s tisícovkou, 1000 minus 659. Čili rozdělím si to na stovky, desítky, jednotky, tisíc minus 600 minus 50 minus 9 rovná se tisíc minus 600 rovná se 400 minus 50 350 minus 9 341. Je to trošku těžší, ale kdo si dá pozor, kterou desítku rozbije, a která je před ním a zůstává tam, tak ten určitě chyby dělat nebude.